Ahoj lidi, já jsem Sloku a dneska vás vítám u dnešního videa a dneska to bude reakce na Moonovo video, kterým jsem já a jsem na tom nehorázně zvědavý. Ještě jsem to neviděl, takže to ten den, kterým to mělo vyjít, takže uvidíme, jak to dopadne. Jdeme na to, není čas ztrácet čas. Čaute, moje meno je Moon a keď si tu nový... Moje meno je Sugoku. No tak určite hoď odber, pretože sa blížime ku 700 000 odberateľom a veľmi mi tým pomôžeš. A keď nemáš môj merch, súprvý merch znajdeš na moonomerch.sk. Podľa mňa to je jestli väčšina ľudí je od Moona, takže oni tam už asi ten odber mít budú. Ale jestli ho nemáš... Hej, sem tam! To už je celé, A môj bože, to je... Ale sem tam, je to tak, ale... Úplne... Čeština, či tady je vidět, jaký ty jdeš... ten mikrofon, máš hrozně přehypovaný. Tu, pane bože, Lohy slovky. Hej, víš co, tomuto typkovi dám donate tě, že mu dám asi tisícku. Jo, aha, jo, to je... Vidno, on je tu tak dolů. Já jsem ani... Jak si mě nemůže nikdo všimnout? Když jsem tady takhle, já jsem tady, tady jsem, to jsem já, to je Sugoku. Tak si on tam je! On je tam dolů skrytý úplně! Tak dobře. Já se tam schovávám, víte co? Dobre, no tak... náhodou by mi někdo chtěl něco udělat, tak já se tam schovám v tom rohu. Aspoň uvidím jeho reakci Irolo, ale já jsem vůbec nevěděl, že jeden sub 4 džepy jsem mu mohl dát, aby urobil, já nevím, 100 drepov třeba. Ale to jsem mohl? Kámo, a on je nesmrtelný čum. On furt žere jabka, on žije furt. Ahoj, tak to Irio jsem mohl dělat, já jsem hrál proti dobrému hráčovi. Urob 500 dřepov? Ta reakce, ne moje. No vám šíbe, vidíte ty bolest tu očí. Šíbe, ne? A sekáš sa. No vám š... No, protože dvů. Šíbe, ne? Děkuju Moonovi za 50 dolarů. Děkuju Moonovi. O můj bože. Za 50 euro. What the fuck? Ještě to hudbu jako. Úplně vyčilovat, úplně Moon teďka. Aha, tak to budu používat. To je moje. What? Haló? Haló? Já moje uši, kámo. To je možná real? Já jsem měl blbě nastavený mikrofon, já se omlouvám, doufám, že mám i nastavený i deska dobře. Co? To je fake, jsem mu napísal. YouTube donator? Co český? Haló? Jde mu tam pořádný strýčka. Jak se směje, ne? Ale jako já jako jeho bolest těch očí, že na mě musí koukat. On tak kričí, že se mu je zasekává internet. My máme ten problém, že mi byl internet. Ano, to není kvůli tomu, že bym nebo na fot. A to je kvůli tomu, že já moc hru a já zatěžuju tu moc tu síť mým hřvaním. To jděte do háje! To jděte do háje! Neřvi! Moonu jsme tady měli extrémně dost. Moonu. Mám na teda těch... Ne, Moonu jsme tam měli fakt jako třeba 30. Možná i víc, ale kdo ví, já už to přestával počítat. To mám udělat, jen tak jako, že prosrandu. Jak úplně ne, on to udělá úplně, vidíte, že už je uvidí, on už těli těka vydám a jenom ten Sugoku tady zdrží, ne? Dřepu, čete, mám to udělat, úplně je to vidět, úplně je vidět, že teď je, co, teďka je co zkazil, je to vidět. To nebo ne, čete, teďka povídejte. On to teraz bude, on to teraz bude robit 500 drepov, já to ještě... No jasně, že jo. Budem natáčet další půl hodiny a už teraz natáčám... No, bylo to přes půl hodiny. Hodinu, kámo. Pokud vím. Takhle, jedna, a jede. Dva, tři, jeď, čtyři, pořád. Tak už jde. Ta hudba je. Ještě je dřepu každý den, 3, 4, 5. Hej, to jsou 6. Kolena, to jsou kolena, alebo podlaha to, že člověk? To je podlaha, samozřejmě, já nejsem ještě tak starý, aby mi křupali kolena. Kámo, on vážně jde urobit 500 drepov, to si robí srandu. 5, 6, hej, kámo, 7. Já, on je šalený totálně. Jako jinak, že jsem šílený. Já okay. Vím, proto to dělám. Ľudia, ja sa idem napiť za ten čas, uvidíme, že kde bude. Ty sa šiel napiť, tak ja som sa šiel napiť taky. 70 ešte len? Len? Videa, budem musieť... No to ne, ako, víš, kolik je 500 dripů, to sa dáva ťažko, to je hrozne moc. Ja si rozdeliť. 120, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja idem s ním, kámo, ja idem s ním. Poď, ja idú s tebou. Yes. Teda ja si nerobím veľmi dobre, lebo ja tu nemám miesto, ale... 9. Ah. Idem v jeho tempe, čum. Počkej. Poďme. Jo, on už má 100 za sebou, takže ono... Hej, kámo, ale on... Dobre. Počúvajme, on... Ja mu potom napíšem na Instagram, že ako brutálno bude mať svalovicu z toho, že ako... On mi psal! A říkal mi, že mne budú boleť nohy. A ja jenom, ne, nebudou, to je v pohode. Ale sa slúku za 3 dny. Prosím ťa, pomôžeš mi do schodu, ja sa tu chodím. Brutálne, ale potom dám odber za to. 9, yes! Hej, kamo, ale je mi ho už... Ano, no, opravdu má ten odber. To trochu, ale vyzerá, že mu to je jedno úplne. Je mi to úplne jedno v tú chvíli. 5, to zrejme. Ďakujem za odber. A ten studiobu TV o ten odber a ten mu jenom...
čekal nějakou reakci a jenom Sugoku. Děkuju za odběr. Normální, ne? Hej, come on, váže ta 500 drobů. No já jsi to řek! Když jsi to řek! Co jsem nesá? Hej, ale on jde furt, chápeš? On jak? Když jsi to řek! 230, yes! Ty nohy, už je to poznat, ale ty plusy je takových do 400, to bude v pohodě. Co tam děláš? Kámo, čo mě mu kouří? Co tam děláš? Kdybych zjistil, kdyby to nebyl volné, kdyby to byl nějaký jenom učet, co se přejmenoval na studiu Moon TV, měl by potvrzení. Nějaký průh by se hodil, když už tady děl. A nebude jenom. Aaaa, už vím, na koho se přejmenuju, budu gamer. Mám to někdo. Už budeš polke, brácho, už budeš polke, dáš to. Máme! Yes, to dáme. 206 mám teda, ok. Dobré. On se to zapisuje, čo je červený. A tak ona 500 tripuje nos, už jenom těch 260, u toho se člověk zapotí. Jasně. 280. Hej, počúvajme. Čau, kdyby někoho zajímalo, kam to píšu, tak to píšu do svého technického kreslení na střední školu. Takhle, ty se mi bude ptát učitel, proč má takhle, takový o tohle slova není. No kamo, on tady byl Moon, no a co čekáš? On se mě fakt zeptal, proč to tam mám a já na něj, je tady byl Moon. Řešilo se to trošičku, ale musel jsem to jenom vytrhnout tu stránku a šel jsme dál, ale naštěstí v pohodě, nic se nestalo nějak hrozného. Si jdem otvorit okno, to je hrozně horko. Čum. No taky hrozný horko v tom pokoji. Je tam 300 chat! Čum tam robí. Ale on je fascinovaný tím, ne mýma dřepama, nebo takovýhle věc má, on je fascinovaný. To co vy tam děláte, vy barganti, to děláte naposledy vám říkám. 320 dřepů! Yes! Ah! Počúváme, ještě 180 musí dať. To je pro moji starou lásku, pro Moona, ale známe se co. Já jsem tak nezvý tak vtipnej. Ale život. Ani na to jistědek, protože to bylo trapný. Hej, ľudia, keď tu ste, pozrite sa, natáčam akurát video, tu som, čaute, príďte na... Ja to přetočím jenom, jo, počkáte, ja to takhle. No, ale... Hej, ľudia, keď tu ste, pozrite sa, natáčam akurát video, tu som... Kdo si všimnul jedničku do chatu, nebo jako srdíčko, nebo je, napište tam něco, kde jste si všimli, nebo něco takového. Čaute, prejďte na stream tohto tu typka Sugoku, já jsem mu dal donate a... Toto typka! Dal jsem mu nech urobit... Ten typek! 500 drepov, a on teraz drepuje a je někde v polke. Takže príde tu rýchlo, more, nech to bude čo najviac divákov. Koľko má? 350 už! Je mu překvapenej. Umru nohy zajtra. Já teda taky. 1, 2, 3, 360. Jsem vás, kde mě můj zdílnu, nebo co? 7! Ale dobrá reakce. 8! 9! 9! 10! Jak tam jedu, ne? 70! Už len 30 drepov, hej. Hej, ja... To bude halus. Som si myslel, že pôjdem preč, lebo to nedá, ale on to... Ne, ja som ťa nepustil, ja ťa nepustím mu, ne? Nemôžeš odejít ode mne. Že dáva do 500. No jasne, isto... Tak, ja to nechápu, mne pořád překvapený, že si to dávam, že jo? Ale když mi to řekne, tak proč bych to neudělal? Let's go! 10 drepů! Neřvi! 10 drepů! Čo ti? A tohle sa challenge končí. Že logicky. Jenom 10, pojď! To skončí. To dáš? Sugoku, já tě fakt někdy jako praštím. 4! Pojď, tady ještě 5! Ještě! A můj bože, ten taky je úplně nadšený! Je 5! Ten už taky úplně nadšený, protože ten nedoufal, že to zvládnu a jenom Sugoku, já se překonám a dám to a úplně mu nadšený se mnou. Máš to! To tam myslím, že to zkázal. Mám to úplně nadšený se mnou. Děkuji všem, co se mnou byli dneska. Ale ne, ticho buď Sugoku. Okamžik za to, že jsem mohl dát 500 dřepů, děkuji mu nově za sdílení. Jedna! On tam převáděl peníze vedle mě. Teď! A je to tam. Čo, hej, já rozmýšlám, že za každý jeden drep... A ty jsi měl rozmýšlet, ty jsi to neměl dělat, blázen. Nevím, v životě jsem neviděl, že by někdo dal někomu takýto donate. No já tak ide. Asi budu muset dát 400. Nevím, proč YouTube mi to nepovoluje, ale pozeraj se. Teraz... Kreditka ti to nepovoluje, Moore. Kreditka ti to nepovolila. Chudinku, to nedám. Ten chat, ne? Ten chat můj najednou. Já vás zdravím. To dá tak 500. No ní. Pozri se na ten jeho výraz. Ten můj výraz! Ne, Moone. Moone, já tohle nemůžu přijmout. I když se... A on je taky úplně v háji ze mě, on je úplně v háji. Když to ty, kdyby to byl kdokoliv, já... Úplně ten ústě. Já tohle nemůžu přijmout. Kolik je to v českej? To je 10 000 korun! To je 10 000 korun! To je lepší, že? Já, to byl ten můj face. A vlastně já jsem tady taky, jo. Já tady takhle, ale já jsem na tom mým obličeji. Jako to je zajímavý, ale to je jedno. Zkoušel jsem to, chápeš, točím, no tak. Já tohle nemůžu. Jo, jen tak jako to vyzkoušíš, je to normálka. Simon, ne. Ty mi to nemáš jak vrátit, lebo nevíš. To je pravda. Ne, ale mám nápad.
a jednu bude streamovat mu, tak já tam určitě něco pašu. A ti dělá refund, nefunguje to super, že takže. To je hrozný skamer. Ne, tohle nemůžu přijmout, jen tak 10 000 korun. Tohle ti nemůžu přijmout jenom tak, jen tak jakože za 500 řepů ti nemůžu. Kámo, je emotional teraz, hej, vážně nemáš zač. To je částka. Mám zač. A když já kdybych chodil na brigádu, tak to dělám měsíc. Dal si 500 drepů. A to je jedno ty je, to je hrozný šíl, to je hrozný magra, hrozně hodný člověk. A vystalo, já to doufám, že to chápete, a jenom pro content všech, no úplně takhle, úplně, a jenom, pro content taky, pro tebe bude. A tohle není reálná částka, kterou by si měl zasloužit. Nějaký random kuk z ulice, dá se říct, to bylo jako z malý vesnice z Česka. Protože já tady celou dobu slyším o Mejor Shindeiru, jo, to tady běhá automaticky už. Kolik už vyjde, protože budu pokud vím, tak kouká na anime. To je 10 000 korun. Já bych dal 1000 řeků, jenom že to nejde. To nejde. A takto, já jsem v životě nedostal takýto donate. No já jo, ty je to fakt jako hrozná, je to hrozný pocit. Takže keď on má 1000 odberateľov, more, úplně že začiatočník a dostane také niečo, tak aj celkom chápem ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Typek dal 500. Líbilo sa mi to. Drepov, takže zdá sa mi, že si to aj... Čekal som to horší. Zaslúžil. Ako na streame, komu by sa chcelo robiť 500 drepov? Nie. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páči. Už to říkáš po druhý mu ne. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Keď ma chcete nejakým spôsobom podporiť, môžete ma podporiť tým, že si kúpite môj merch na stránke moonomerch.sk, kde máme nové mikiny, tieto Fireblue a za chvíľu tam budú ľudia tepláky. Za chvíľu... Okej, tady to končí teda pro nás. A jako mám z toho dobrý pocity z toho videa. Byl tam jako hezký na mě, byl tam milej, říkal, že se třeba ze mě udělá srandu nebo něco takového a ono ne, což celkem jako čumím. Já bych si ze mě udělal teda. Ale nevím, bylo to fajn, jako hezký video, jako nedivím se, že to má tolik zhlédnutí, jako je to ještě k tomu Moon, takže skvělá věc. A já vám teda děkuju, že jste to dokoukali, až sem, nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, připojit se ke mně na Discord, připojit se na Instagram, na TikTok, všechno máte dole v popisu videa. A já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se, jako každý den v 18.00 u mě na streamu, anebo u dalšího videa. To je zatím, že mějte se a zatím, ahoj, ahoj, já fakt ty konce neumím dělat. Já je fakt neumím.